Hory nebo skály? Hory jsou plný skál. Na jaké místo se chceš rozhodně vrátit? U nás jsou to Adršpach, Prachov, samozřejmě doma jsem na Vysočině. Na jaké místo se rozhodně nechceš vrátit? Rozhodně neplánuju vyrazit po šestý směrem, kde leží K2. Co pro tebe znamená K2? Půl roku života stráveného v Pákistánu. Jak vypadá ráno v 8000 metrech? Když se člověk probudí, tak začne kašlat, začne se dusit, pak si klekne ve stanu, šáhne po tom bažantu, vykoná potřebu. Jezdíš na dovolenou k moři? Teď jsem se vrátil z Mexika, kde jsem 20 dní se válel jenom u moře. Co nejlíp chutná ve vysoké nadmořské výšce? Ty opravdu vysoký, tak nechutná už vůbec nic. Je na vrcholu hor signál? Tak zatím ještě nebyl, ale myslím si, že v případě Everestu brzo bude, pokud už vlastně tam není teď. Já jsem byl na Everestu v roce 98. Kdo nebo co je pro tebe inspirací? Každý, kdo něco dokázal a každý, kdo dělá tu svoji věc, ať je to cokoliv, prostě se zápálení. S láskou. Pivo nebo víno? Oboje, ale každý zvlášť. Používáš na horách opalovací krém? Většinou ten největší faktor. Zdají se ti na horách nějaké zvláštní sny? On každý sen je zvláštní a kolikrát překvapí člověka, co se mu zdá. A bez čeho si nedokážeš představit své ráno? Tak jednoznačně je to bez telefonu, protože je to budík a než ho vypnu, tak je to první, na co šáhnu. Že jo? A bez čeho si nedokážeš svý ráno představit ty? Zapojte se do ranní výzvy, nahrajte své fotky nebo videa na lenovoteam.cz a vyhrajte stylový smartphone Lenovo S850. Nejlepší z vašich příspěvků potom ukážeme v mixéru. Takže ahoj a příště se můžete těšit na Beatu Kaňokovou.